No, se dělej, nej, ty. Co jsi dělal? Pozor, dáš si. Jo, já vím, proč je to kapka. Když se paprika tak zahrává, to je jako thank you.
Thank you.
Thank you.
už to. Veru, praxe, prosím. Pomůžte mi někdo vykázat. Jako kde byl? Thank you.
Staromáka, které zní za tím barem. Cože? Ale my to
začne trošku hru. Jasně. Hele, já si chytím tady ten balón. Kau sok kagau. Ini tuh beli sirkus.